Včera jsme se zabývali tím, co ředitelé škol řeší v souvislosti s organizací dobrovolné výuky na prvním stupni, kterou by měli zahájit už za 3 týdny. Zjistili jsme, že problémů je hodně a zadání s řešením zatím vlastně žádné. Podobné je to však i se samotnou výukou. Nikdo pořádně neví, nakolik to má být, jaksi, nechci říct klasická výuka, ale ona, ta moderní pedagogika dneska, která je postavená na kooperativních technikách, skupinové práci, tak s ohledem na tuto situaci právě bere za své. Takže tam to v dobrém slova smyslu bude frontální výuka, samozřejmě ne v tom rozsahu a v těch nárocích, na které jsme my tady zvyklí, ale aby to dítě zvládalo základní předměty, budeme muset vymyslet speciální rozvrh, pokud možno třeba bez výchov, to znamená český jazyk, matematika, prvouka, vlastivěda a přírodověda. Ví se, že tělesná výchova ne, takže dejme tomu odlehčíme nějakou třeba výtvarnou nebo hudební výchovu, ale hudební výchovou v rouškách těžko. A málo kdo si uvědomuje, že vedle školní bude muset pokračovat i výuka distanční, protože docházka bude dobrovolná. Pak ještě nebyla řeč o družině a dalším asi milionu důležitých detailů, proto se ke školám ještě brzy a nejednou vrátíme. Dnes je však 30. duben a ten s následujícím státním svátkem 1. květnem spojuje magická Valpružina noc. Tady bych chtěl upozornit na to, že rozhodně čarodějnice nebudou organizovány městskou částí, čili chtěl bych i všechny vyzvat k tomu, aby nechodili do centrálního parku prostě 30. Tím, že se budou jakoby podívat, jestli budou nebo nebudou čarodějnice, městská část je organizovat rozhodně nebude, protože ani nemůže. Do prázdnin budou všechny veřejné akce zrušeny, které jsme standardně vždycky dělali. Co bude o prázdninách a po prázdninách, jestli bude koncert pro park, to v tuto chvíli nedokážu odpovědět, nedokážu říct. Tak to vidíte. Ohníček dnes leda v krbu nebo na zahradě s rodinou. A den dětí budeme za měsíc slavit asi podobně. Co se dá dělat? Estrádu si odpustíme snadno. Horší je ten chaos v dosavadních vládních vyjádřeních. O něm ale někdy příště. Zítra ProSAS a jeho fungování v době nouze. Sledujte aktuální denní zpravodajství TV 13. Sledujte Prahu 13 v karanténě každý den.